víš, abys to potom tam nehledal, když mě jedná, abys měl tu orientaci.
Thank you.
no, šli jo, jo, plný hovno.
vlastně docela dost výrazných jako bublin závanů a nelíbilo se jim to tady vlastně jako na startu. Takže říká, že to spíš bude počká a ono tady s ní drží basu, i když už je namotivovaný.
Já se kouknu na záložku. Ale Míro, dneška teďko přistála, říkala, že to bylo, že to začalo být dost odpoledí. Krom toho, že jsi chtěl čurat. Já jsem to slyšel, když jsem viděl vaše fakty.
jedna věc, jenom prosím. Jestli jste v pohodě, nebo jestli je potřeba něco udělat. Co je to za pilot? Tady tady já dám podcasty, kterou bych chtěl jenom někdo tady informovat. Ale já chci právě bych to přebral vlastně počítače. Udělal jsem spolu vlastně toho pilota. Vlastně v podku, jak se usílá, že je to na stromě a tak. Ok, nevíš, jaká je národnost? Je Maďarska. Tak, ok, tak Maďarska. Mám tady vlád.
proč se mi chce tak chcát.